V Šilhéřovicích změřili své fyzické síly, zdatnost a přesnost hasičky a hasiči nejen z pořádající obce, ale i ze širokého okolí, včetně sousedů z Polska. Máme to TFA, takzvaně nejtvrdší hasič přežije. Je to třetí ročník, z toho druhý ročník o putovní pohár starosty obce. Soutěž byla určena především zdatným závodníkům, o čem svědčily i připravené disciplíny. Akce se nekonala poprvé a v letošním roce si ji nenechalo ujít hned několik desítek účastníků. Je to na jednotlivce, je tu asi plus minus 40 lidí, i se ženskýma, jsou tu i ze sousedního Polska závodníci. Soutěž se těšila teplému počasí a rovněž soutěžícím bylo ve výstroji pořádně horko. Trať dobrá, počasí vyšlo, tak super. Uvažuje, není kondička, že? Není natrénované, tak to se nedá. Jo, dalo se to. No tak trať je rychlá extrémně, je to o technice, ale je to dobře připravené. Vůbec se mi nedařilo. Co jsem mohl, to se pokazilo. Škoda. Přemotivovaný. Máme tady první disciplína je roztáhnutí 4 B hadic, potom je hammerbox, potom je lešení, figurina, potom máme ještě savice, bariéra, koše a běh do cíle. Je to tak plus minus asi 200-300 metrů dlouhé. Přesto podávali maximální výkony jak při práci s figurínou nebo rozvinutím hadic, zdoláním překážek, tak i při dalších úkolech. Já jsem opět příjemně překvapen, že ta soutěž má už svoji tradici a funguje. A jak jsme mohli vidět, prostě klobouk dolů před všemi, kteří se toho zúčastní a odmakají si ten svůj okruh tak, jak mají. Máme tiež takéto súťaže, presne. Aj v Kolárovicách okrese Byča. Sme partneri so Šilhéřovicami už niekoľko rokov. Sme sa prišli pozrieť tiež, ako to tu beha. Včera, minulý rok tu tiež behali naši Kolárovci, sa prišli pozrieť, tiež si to pochvalovali a je to dobré, keď také niečo sa organizuje pre tých mladých ľudí. Trať byla podľa závodníku dobře pripravená, ale opravdu veľmi fyzicky náročná. Hlavne by sme chteli poďakovať sponzorom, obecnímu úřad, Štýl a ďalší. Z Šilhéřovic, Rada Nadoležilová.